16 startupů, zajímá mě, jestli mě něco padne vůbec. Epic. Jo, nice, to se mi hodí. No, škoda. Epic, nice. 200 coinů. Ještě, nice, na Chestera. Kámo, Chester, ten je mega dobrý, já ho potřebuju získat. Nice, epic. 100 kreditů. Nice, to se mi vážně hodí. Epic, to se mi taky hodí. Nice. Rare. Ještě mi zbývá 8 star dropů, tak mě zajímá, jestli mi něco padne. Mythic. Super rare. Škoda. Rare, nice. Jo, ale jako... Vůbec nic mi teďka nepadáš. Ale těch epiků tam bylo hodně, že jo? Mythic? Ale nice. Zatím dobrý bych řekl.